Čech a vítám vás u 200. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle, jestli jste možná poznali z názvu, tak je to speciální díl, jakož dneska máme sobotu, 30. června, teďka je 10:45 dopoledne, no a pokud někdo z vás má trošku přehled tady o té sérii, tak ví, že 30. června roku 2014 jsem si založil tady ten set, takže od té doby je vždycky v tenhle ten den speciální díl. Letos tomu nebude žádná výjimka. Tak, čas, pouštím stopky. No. A na tohleto výročí, na tuhletu oslavu jsem si připravil takovou specialitu. Jelikož, možná už to trošku vidíte na minimapě. Tak. Jsem si stáhnul jeden takový starší save a vidíte, že mám železný brnění. Pojďte se na to. Je to nejstarší save, který jsem kdy uploadnul. Je to vlastně save z 10. dílu této série. Víte, že třeba vůbec není oplocená tady schodiště k rozhodně. Neexistuje třeba druhý patro. A víte, že tady prostě je takhle. Tam třeba není cesta k lesnici postavená. Koukám, že bude noc. No, takže je to save z 10. dílu, ale to už tady myslím ani není. No a tenhle krafťák tady třeba je, no. A dneska jsem si toho tady chtěl pořádně projít. Už to je nezvyk, jak tady není ta cesta, ty kráso. Projít si to tady pořádně a podívat se, co se tady ta všechno změnilo. Tak jo, no. Čili já asi se půjdu nejdřív vyspat, aby jsme na to měli krásně den a no, mrkneme se, co se tady všechno změnilo. Je to určitě hodně. Vybrně spíme. Tak jo. Pokud by to někoho zajímalo, tak tady ten save je z 25. července roku 2014, takže za měsíc to bude 4 roky starý. Tady se koukám, dokonce něco pálí, kámo. Tady ty kráso, ale maso. OK, no. Takže já jsem začal tady baráčkem, takže tady se podíváme, tak není vůbec třeba žádný úkolníček. Prostě čistý to tady je. A nahoře změnilo se něco? Jo. Víš, jsou tu zvířata. Jinak se tady asi nic ani nezměnilo. Tohle tu myslím furt je, tady to posezení. Tady teda není dodělaná cesta. No. Měl co u sebe? Hele, 20 dřeva. Kromě, že mám už diamantový nástroj, jsem měl v té době. Tady chybí kovadlina, ty truhly. No. A nejvtipnější na tom třeba je, jo, přesně tyhle ty nástroje jsem si později enchantoval a mám je doteď. Přesně tyhle ty věci. Nejenom, že to je stejný, ale to jsou přesně tyhle ty itemy. No a tady koukám, že není zapalená díra ještě furt. Tam je ten vodopád. Protože jsem to celá zapomněl, že tam ten vodopád byl takhle. No. Barák, co barák? Je nějaká změna v baráku? No, jasně, už jednu změnu vidím. Tady ty rohové bloky na všech čtyřech stranách jsou teďka z břízového dřeva. Tak jo, co tu máme dál? Koukám, že vesnice už je opolcená. Je osvícená už. Pistonové dveře už tady koukám jsou. Dokonce i fungujou. Jo, koukám, že vesnice už je osvícená, ale tady tu porodnice. Je tu vůbec ta stará porodnice, že když jsem postavil tu ohromnou stavbu, tak tady byla v zemi taková malá. A teď si mrknu, jestli tady už je. Ne, není, tady byla totiž taková malá porodnice, kde tam v podzemí bylo dřevo. Takže tady jsem si pěstoval nějaký jídlo. Kámo, prostě. Začátky. Tady. Jo. Tady prostě není, jsou žádný baráky, tree farma, slepičárna, nic tu prostě není. Tady ten kopec, ten tady vůbec není. Ten jsem zboural celý tady ten kopec. Tyhle stromy? Taky ne. Vlastně by se dalo říct, že no, to až později, to asi ulezu tam na ten kopec. Ta prostě si páte rozhodná, jak je malá. Prostě jako stavba jenom. Tady prostě není taky nic, jako. Tady prostě, tam je les vzadu. Les, který jsem později úplně celý vykácel. Vodopády vzadu nejsou. Není prostě nikde nic, dokonce ani zombie farma tamhle vzadu ještě není. Skválně si to ještě bude tam ten spawner. Jsem se tam mrknout skválně. Když si to vzpomenu, kvůli se tam jde. A myslím, že zrovna tudy má to není. Jo, tudy má to zrovna není. OK. Pakov, kam jsem to zase zapadl? Teď si mrknu, jestli ten spawner už je třeba aspoň osvícený.
Se nejsem teďka popravdě jistý. Jinak co jsem nezmínil je to, že ta se tady v tom díle dostanete safe. Z aktuálního světa podotýká, že se nemusíte bát, že jste dostali safe, kde je tady pusto prázdno. Dostanete safe z aktuálního světa. Že to znamená ten dvoustej díl. Hele, ale farma už tady je. Nějak postavená. Jsem schválně jenom mrknout, až tam není ten hliněný sloup. Já myslel, že jsem ten hliněný sloup postavil už rovnou, tak možná ne. Vydržte chvilku. Tam schválně zajdu mrknout. Máme to postupně i od kraje. A pak se postupně budeme připravovat ke střelu, jak jsem tam říkal. Tady tenhle se později vykácel. Tady vlastně tady to je zírko. Tak do něj vlastně teďka směřilo sloupy z porodnice, že tady to je celý zastavěný. Tak myslím, kde je spawn, koukám, že ještě ani není označený ten spawn. Myslím, že to je někde tady ty bloky. No, že samozřejmě, že neexistují vůbec třeba základny, které mám v různě rozmístění, jako je třeba zimní sídlo, základna ve své na planinách a tak. To vůbec tady v tom neexistuje, to je až od tého dílu dál stavěný. Chci mrknout, tady totiž někde myslím vedle, počkejte, já se musím zorientovat. Tam jsou vodopády. Musím si to teďka představit. Tady jsou vodopády, tady je takhle někde ta rozhledna, zhruba v těchto místech, čili cesta vede někde tady tudy. A vede možná někam sem dozadu, ne? Jo, tady to je. Tady je ten vstup dolů, takže koukám, že zombie farma už existuje v tomhle v tomhletom saveu. OK. Dobře, takže to je ujištění, že expedici farma už existuje, dobře. Je to něco? Ani. No to asi předpokládám, ještě furt funguje ten zabíjecí systém. A nevím poprátit, co jsem v desátém díle dělal, to jsem si možná mohl mrknout, co jsme dělali v desátém díle, když byl ten safe. No, to je jedno. No, že teda tady nejsou vodopády samozřejmě. Ani ta rozhledna, tam myslím stojí někde v těchto místech, že jsem možná skopl tady to a že stojí někde v těchto místech, mám pocit. Tady takhle jsou teda ty vodopády, tam není ten pahorek, který jsem ručně postavil. Tohleto, za to jsem nějak skopnul, že už to tady není tak prudký, tady ten svah. A tady takhle nějak myslím vede cesta. Jo, tady tudy vede cesta. Tady to je samozřejmě zarovnaný a takhle dozadu vede cesta. OK. Že to bychom měli. Tady chybí samozřejmě Netherwar farma, tady koukám, ale je ani postavený ještě ten paráček, tyhle, kde je enchant a výpalovna. No lol. Už to dává aspoň 30. level. No dává, efficiency 3 bych dostal. Tady je to jezírko, no tak samozřejmě ty shurikeny už tady nejsou, ale myslím, že mám za to, že to jezírko tady furt ještě existuje. Myslím teda. No. Tady Nether portal existuje, ale cesta do skalu tady není, tady myslím, počkejte, tady je Nether portal. A tam to je vlastně naproti tomu, takže tady je enchant, tak dveře jsou někde tady. To znamená, že tady tudy někde takhle se vejzá dolů do skladu. Tady někde v těchto místech. Skladně si mrknu, jak vypadá Nether. Bez toho Nethermetra, to bude taky docela zajímavý to vidět. Jsem docela na to zvědavý. LOL. Ty kráso. To jsou nějaký torče. Jasně, a tady se jde k poušti. Lidi, tady se jde k poušti. To je původní cesta k poušti tohleto. Ukáže waypointy zůstaly, i jsem v podstatě na jiném světě, by se dalo říct, tak to je zvláštní. A on se tam jmenuje stejně, no. No, tady teda, co tu ještě chybí? Beach farma tady chybí. No. Tady chybí vstup do železnice, na nádraží. Tady to chybí hodně. Tady chybí iron core farma. Stáje tu chybí, bambus farma. Co ještě mám postavený? No, tamhle vzadu je kravín, tamhle u toho kopce. No. Tady to jezírko, to tady tam myslím už není, to jsem myslím zadělal. Jak koukám, bouchl asi nějaký creeper. Jo, tady teda je kravín tady v těchto místech. Tady je Iron Golem Farma. No já jsem možná tady jezírko nezadělal, možná jsem jenom zmenšil, že mám za to, že ten písek tady furt je. Já jsem možná jenom zmenšil, to je jezírko. Tady tady je Iron Golem Farma v těchto místech. Tady jsou stáje, bambus farma, tady je teda vstup do železnice, tady to jezírko tady určitě není, tím jsem si jistý, že tady v těchto místech je ten vstup dolů, do podzemí. OK. Želní napuštěná díra, to už jsem říkal. Tady chybí někde dole vstup do mý slime farmy, tady vede cesta. Máme dozadu k těm věcem. No.
Tady tam chybí mostík. Cesta nahoru k rozhledně. No, tak jsem to furt obíhal, tady bouchal jsem nějaký další creeper. No a tady. Tohle jezírko, tady už myslím, tež není. Že jsem ho zadělal, takže tady chybí. Farma na vejce. Tree farma, tady takhle vzadu je pumpkin farma, tady je slepičnec, nebo je to obráceně, teď se nejsem jistý. Tady je tree farma, tady ten kopec, jak tam stojí ta ovce, tam už není. A tady, tady je taky dost velká změna. A tam bude nejlíp vidět, když si vylezu tady nahoru na, ten, na tu horu. Tady by to koukám strom. What the fuck. Tady, to je, já potřebuji ještě vejš, aby to bylo pořádně vidět. Jop, takhle. A je takhle zhruba hranice mezi megatajgou a tajgou tady tudy. A vlastně tady ta celá tajga, tyhle ty všechny stromy, co vidíte. Jsem později vykácel, nejenom aby se tam vešla tree farma, která zabírá tamhle ten prostor, říkám tamhle ten kopec. Ten tam není, ten je skopnutý. Zhruba tamhle takhle podsud, jak jedu tím křížkem. Je skopnutý, ten tam neexistuje, ten kopec, tamhle ten. No a tady takhle vlastně tady odsud. I jsou ty stromy už dneska všechny dole a jsou tam postavené věci. To si skvělně přeji, projděte, tam je vidět změna barvě trávy, takže tam uvidíte přesně, kde je hranice mezi planinama a mezi tajgou, která je vlastně teďka vykácená. V tom si to uvidíte, takže co skvělně stáhněte a pojedete se na to, kde se tam mění ta tráva, tam to bude krásně vidět. Kde je ta hranice? Vlastně teďka, kde se tam mění ta tráva, tam rostou stromy. Ty stromy už tam teďka nejsou v dnešních dnech. No, tady teda tohleto, OK. Co se tu ještě tak změnilo? Samozřejmě vzadu neexistuje přehrada ještě, to je pochopitelný. Přehrada vznikne za zhruba 3/4 roku, jak v březnu 2015 myslím vznikla, takže do toho ještě 3/4 roku čas do přehrady. Tak mám to železný brnění, tyjo, jak jsem vůbec nezbyktivý, jak mě to ubírá. No. And samozřejmě ještě vůbec nemám objevený ani Stronghold. Jo. Koukám, že tam ještě ani není ten soup zádu na tom kopci. Tam je soup, který označila, kde ta přehrada stojí. Koukám, že tam ještě furt není. Schválně. Já se potnu domů, aby jsme se mohli vyspát. Já se půjdu pojádat v přehradě. Jak vypadá ten prostor, kde je přehrada? Mě to docela taky zajímalo. To bylo taky asi docela zajímavý se na to podívat. Jak to tam vlastně vypadá. Tak jo, takže sám skočím na to mrknout. Už se to aspoň vypálilo, že furt ne. No. Jak teda tady truhly. Taký bordel v tom. A už jsem měl přes tak dia tady v 10. díle, OK. A šarpne strojku knížku se něco, je tady to písek. OK. Jak tady ten zdroj vody, tady samozřejmě vede takhle cesta. Kolem toho zdroje vody, ten jsem schválně nezadělal, ale že to je úplně můj první nekonečný zdroj vody, který jsem kdy postavil. No ne kdy postavil, ale když jsem ho postavil, ale tady na tom světě, který jsem kdy postavil. Tak jedno. A slouží jít mrknout. Dozadu k přehradě, jak to tam vypadá, ten prostor, kde vlastně je přehrada. Tohle zdírko tady už taky samozřejmě není. Nebo je? Počkejte. Tohle je zírko, teď se možná řekl blbost, tohle je zírko tady možná je a tady stojí víc farma. A bylo to možná ta cesta jde takhle kolem něj. Tohle je zírko tady možná lidi furt ještě je, teď se možná řekl blbost, teď si popravdě nejsem jistý. A mám za to, že to je zírko tam možná i ještě furt je. V dnešní době. Ale jako musím říct, že to je nezvyk, jak je to tady prázdný. Hodně velký nezvyk to je, jak je to tady prázdný. Takže já se tady jdu mrknout tam dozadu k přehradě, škoda, že nemám perly. Když tady v té době jsem ještě nepočítal s tím, že budu mít perly. A v té době jsem poprvé ještě nepočítal s tím, že ta série bude takhle dlouhá, tyjo, že dám někdy 200 dílů. A samozřejmě i víc, protože ta série tím a tím pádem nekončí. Repak, tam furt pokračuje, nebojte. Jo, to jsem se málo zabil. No, nejsem zvyklý, tyjo, takhle. Že mi to ubírá tolik. Přece jenom železní brnění, ještě ani ke všemu bez enchantu. Je trošku jiný než diamantový nerozbitný brnění. Tady myslím někde je ta přehrada, počkejte, tady jaká jde cesta, jo tady bude přehrada, tady za tím kopcem. Za tím kopcem je, jo.
Týhle díře lidi je přehrada. Tady takhle sepne, zhruba v těchto místech je zeď. A tady to je napuštěný vodou, tohle celý. Tohle všechno je napuštěný vodou. Tady takhle tečou ty vodopády zhruba někde. Já mám škytavku, sakra, musím se napít, počkejte. Dobrý, snad už to bude dobrý. No, tady teda jsou takhle někde vodopády. Tam je trhlina, kterou jsem samozřejmě musel zadělat, aby do ní tekla ta voda. A nic by to hyzdila to dno. Jo, je to zase jak na to podívat a vidět to. Prostě ty změny. Tenhle strom jsem skázal, protože překážel cestě. Šel dolů. A tady takhle je někde ta budka nahoře. Tak tady se potom jde dolů k přehradě. Tady takhle někde nahoře je ta budka, ve které vlastně končí ta cesta. Co tady vede vhodem? Dáme ta láva, tu jsem polil, tam je obsidian. No. Jo. Kudně, že se tady zabiju, tyjo. Sice jako on třetí level, ale nemusel bych se úplně zabít. Tak teď já se vrátím domů a... No, přemýšlím, tyjo. Tak kolika, je to fakt nezvyk, tyjo. Jak to je úplně tam prázdný ta základna. A to nebudu běhat, já se portnu. Mě to nebaví běhat. Jako šívaný nezvyk to je, tyjo. Vidět to prostě, jak je to prázdný celý. Ten svět. Prostě, že si vlastně uvědomíte, co jsme vlastně tady všechno vybudovali. Jak jsme to přetvořili, ten svět je totálně změněný, jako. Takhle, nebejte toho baráku. Jako samozřejmě, ten svět bych poznal, jako. To bych poznal samozřejmě, jako. Na to mám hodně dlouho, aby jsem věděl, jak to vypadá. Čili bych se teďka naťukal na ten svět do kreativu. Tak bych jako poznal, věděl bych, kde jsou ty věci. Ale prostě, takhle, když se na to mrknu. Jak je to prostě úplně prázdný, jak tady nic není, kromě toho baráku prostě a rozhledny. Tady absolutně, dobře ještě portál, tady absolutně nic není. Vůbec nic, to se dím, že jsem vůbec měl tady v tom díle opocenou a osvícenou vesnici. Co docela divím, popravdě. No ano, jako 4 roky se odpoznají, no. 4 roky ten svět tvořím, vytvářím, buduju, tak to se odpozná ten progres. Přece jenom 4 roky, si vám to, co jste dělali vy před 4 lety. No nic, no, takže máme natočeného nějakých necelých 20 minut, takže... No, čili já to lidi asi pro dnešek ukončím, tady to si myslím, že bude takhle stačit jako oslava, čili všechno nejlepší mýmu světu ke 4. narozeninám a no. Já děkuju za schýnutí, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbilo ten nápad, co jsem měl, že takhle se vlastně vrátíme a pijeme se, jak ten svět vypadal v minulosti. No a ještě jednou to opakuji, nezapomeňte čekovat popisek tohohle videa, je tam save, podotýkám aktuální save ke 2. dílu, takže tady bude tam všechno vlastně už vybudovaný. No a zase to někdy u dalšího dílu tady z nekonečné série zatím. Ahoj. A pokud byste měli nějaký nápad, co bychom udělali k 5. výročí tohoto světa, tak se nebojte napsat. Tak jo, no a zase teda někdy u dalšího dílu mojí nekonečné série zatím. Čus.